Děkuju ke gratulaci. No, já mám pocit, že tu gratulaci si nejvíc zaslouží Lukáš Janota, který si odtřel a odehrál nejvíc představení. On se dostal k té stovce, se dá říct. Je to úžasný, jo. Je to krásný. 100 nervových breakdownů, kdybych to měl říct tak poloanglicky, to znamená, že aby bylo všechno dokonalý. Takže láska, radost a paráda. Ondra mi tam sedí jako prdel na hrnec. Sherlock Holmes, detektiv z Baker Street, to jediné jsem já. Sherlock Holmes a stovka, díky všem tady i tam. Děkujeme moc za přízeň. Celá ta myšlenka, aby Ondra hrál hlavní postavu, vznikla v podstatě hned na začátku, kdy ten muzikál přinesl a on se tomu zarytě bránil. Když hraje autor ve svých hrách, tak to může být někdy velmi kontraproduktivní, ale já jsem se právě k tomuhle snažil přistupovat, takže to vlastně jako není moje, že se to snažím naučit a napsal to někdo jiný. Legenda Londýna, Sherlock Holmes. Ondra Brzo Bohatý je svým způsobem unikát, který vlastně napsal libretto, napsal texty písní, napsal ty písně a teď v tom i zpívá, což je jeden z mála, snad ze dvou na světě, kteří něco takového udělali úplně. Nesnáším, když hrají autoři ve vlastních hrách. Mě na tom moc baví to, že to baví ty lidi za mnou a ty lidi přede mnou. Chtěl bych tady poděkovat všem lidem, kteří na muzikálu Legenda jménem Holmes se podílejí už takovou dobu. Přijďte se podívat na představení Legenda jménem Holmes. Máme za sebou stovku. Já doufám, že se dožijeme dvou stovky a to bude velmi, velmi dobré představení. Užijte si to. Mít svůj muzikál v jednom z nejkrásnějších divadel v Evropě a ještě si v něm hrát hlavní roli. Jako moc děkuju té šťastné hvězdě, která nade mnou svítí. Asi to. Jsem mistr dedukce.